pozdravit u Fight for Freedom dalšího videorozhovoru, kdy mým dnešním hostem tak je asi nejvíc vysoce postavený člověk, kterýho jsem v životě v jakýkoliv korporaci potkal. Dále tak je to globální strateg, coach, člověk, který se věnuje hodně informacím o mozku a jaký mají dopad na výkonnost, jestli se nemýlím. A po CNN, Bloombergu, tak konečně jste ve Fight for Freedom. Dobrý den, pane Milfajte. Dobrý den, konečně pořádný show zase. Že jo? No, tak se s tím nebudeme pádat, ne? Ano, jdeme na to. Tak, vy jste říkal, že byste pro Billa Gatese pracoval i za stravenky, nebo aspoň tak to znělo, když jsem koukal nedávno na vaše interview. No, a to dneska, bylo, už to, přilákalo. Dneska už bych si to mohl dovolit dokonce, jo? Pro něj pracovali za stravenky. Má vysoký stravenky. No, tak ono, to je dáno tím vlastně, já jsem měl tu šanci pracovat s nejlepšíma v tom oboru a on rozhodně mezi ně patřil. Ale nejenom tím, že byl vizionář a prostě byl to dobrý obchodník a dobrý biznismen, ale i tím, co nakonec s těma penězma dělá, to znamená, on je rozdává lidem, kteří ty peníze opravdu potřebují, on nepotřebuje tolik miliard. Takže to je velice dobrý příklad i pro ostatní lidi, to, co vlastně Bill Gates dělá. A skutečně tohle mě učarovalo a vážím si ho pořád velmi a myslím, že on z té cesty neuhnul nikdy. Takový druhý člověk byl určitě vizionářský, který hleděl dopředu, Steve Jobs, bohužel Steve už není mezi náma, ale to byla ta liga, tyhle ty dva. Ty ostatní jsou inovátoři, ale nemůžou se rovnat s Billem Gatesem nebo se Stevem Jobsem. Pane Milfajte, jak to teda bylo? Tak skopčil ho nebo neskopčil ho? Jak to je? Tak jako znáte to, prostě něco skopčil Apple, něco skopčil Microsoft, důležitý na tom je to, jak ten obor šel dopředu. To, co Bill Gates udělal, byla vlastně demokratizace computingu, protože v té době, když řekl počítač na každém stole, tak v podstatě nejmenší počítač byl v místnosti, jako je tahle style. A vlastně ale lidi začali věřit v to, co věří on v tu vizi a ta vize se naplnila. To, kam šel pak dál Steve Jobs, vlastně on říkal anglicky I challenge status quo, to znamená, čeřím stojatý vody, neplaťte za 25 songů, z kterých posloucháte jenom dva, a najednou byly iTunes, a tak dále, a tak dále. A vlastně dneska ta firma Apple má mnoho loajálních zákazníků po celém světě, takže obě, jak Apple, tak vlastně Microsoft, jsou si myslím unikátní právě tím, jaký měli lídry. Navíc Steve Jobs, jeho vyhodili z toho Apple a on se tam vrátil, takže ono to je i o té mentální odolnosti toho člověka. Což je úctyhodná věc, že to vůbec udělal, že protože ta křivda musela být skutečně silná, ta motivace vnitřní obrovská. A křivda, ale Scullyho si tam konec konců přivedl do té firmy on, jo, to se takhle musí říct zase. To je ta slavná věta, chceš prodávat sladkou vodu nebo měnit svět. A to je přesně o tom, jo, jako já nemám nic proti sladké vodě, ale neprodával bych ji prostě. Okay. Vy jste bavili jsme, nebo zaznělo tady teď leadership, což je slovo, který já považuji za velmi důležitý v jakýkoliv oblasti řízení firem, organizací. Jak vy vnímáte a co pro vás znamená v pár větách slovo leadership? Lídr podle mě není definovaný tím, co má na vizitce nebo v jakém jezdí autě, ale je definován tím, jestli ho lidi následují nebo ne, protože leadership to je vedení lidí, vy je vedete z bodu A do bodu B. Aby ty lidi za váma vykročili, vůbec udělali první krok, tak podle mě je potřeba udělat dvě věci. Tu první, že jim musíte pomoct odhalit jejich talent a silné stránky a samozřejmě je nejlíp využít, protože to je jediná konkurenční výhoda, kterou jakákoliv organizace má, tak jsou silné stránky vašich lidí. Všechno ostatní vám konkurence schopíruje. Takže je komplementárně sestavit dohromady jako tým a nakopnout je vlastně tou vizí a inspirovat je, protože inspirace je úplně něco jiného než motivace. Motivace je důležitá, to jsou ty peníze, to jsou ty medaile, to jsou ty vyhrané fiskální roky a tak dále a tak dále. Ale působí krátkodobě. Na druhou stranu inspirace vytváří emoční vazbu a to je vlastně o tom srdci. Jarda Jágr nedávno dělal rozhovor a ptali se ho, jak můžeš ještě být po těch všech letech motivovaný a on odpověděl tomu novináři, ty jsi vůbec nepochopil, o čem to je o té inspiraci, to je o tom srdci. Prostě on získal lásku k té hře, k té činnosti. Vy musíte milovat ty medaile, ty peníze, prostě ty trofeje, ale musíte milovat i tu činnost. Jo. A tohle, ty dvě věci, když ten lídr je složí dohromady a vlastně inspiruje ty lidi, má tu vizi kam jít, tak oni ho budou následovat. Vememe si rok 98, vybereme příklad ze sportu. Ivan Hlinka. Byli prostě dobrý hráči, ale nebyly to hvězdy. Nikdo nevěřil, že budou mezi prvními pěti vyhráli olympiádu. Proč? Protože on sestavil dobrý hráče synergeticky dohromady.
nakopnul a řekl, kluci, my to můžeme vyhrát, a oni začali věřit v to, co věřil ten coach, a přesně to se prostě stalo. A o tom je, o leadershipu se píšou velký tlustý knihy, ale leadership v zásadě je o tom najít v lidech to nejlepší, zblbnout díky té vizi sám sebe a pak zblbnout i ty lidi, aby vykročili na tu cestu. To je celý. Co byla ta nejhorší věta od Billa Gatesa, kterou jste v životě třeba slyšel? Bill Gates, když vlastně byl zamladá, tak komukoli, nejenom Milfajt, ale komukoli, každá druhá věta byla, tohle je největší blbost, jakou jsem kdy slyšel. This is the stupidest thing I ever heard. Jo, prostě. Ale samozřejmě některý se vzdali, některý to brali jako tohle je vstupenka do dalšího rozhovoru. Jo, prostě. A on to samozřejmě tak nemyslel, protože on když byl na Harvardu a tak dále, tak se takhle, jak se říká česky hezky, štengrovali. Já samozřejmě, že to takhle nemyslel, ale některý lidi se toho zalekli, když jim to řekl. No a teď mi řekněte jednu věc vlastně. Steve Jobs i Bill Gates v podstatě udělali obrovský pokrok ve své oblasti. Ale zároveň oba teda byli pěkný drsňáci, ale zároveň ty lídři musí být, jinak by takovouhle organizaci nepostavili. Kde je milník toho, jak se ty lidi chovají třeba v určitých momentech etiky za hranou, ale přesto jsou lídři a následují? Je rozdíl mezi manažerem. Manažer manažuje věci v podstatě a procesy, lídr vede lidi. Lidi, vy jim nemusíte přesně jako říkat, pokud ty lidi vlastně za váma vykročej, tak oni docela dobře vědějí, protože už má nějaké zkušenosti, co dělat. Jo? Jako oni, Bill Gates nikdy detailně nevysvětloval, co mám dělat a co mají další lidi dělat. A stejně tak Steve Jobs, to bylo vlastně o té vizi. Jo? Jako, já jsem na zasedání polské vlády, kdy Bill Gates vykládal o nějakých vizích, co bude za 5 let, tak jsem zažil takovou situaci, že předseda vlády, pan Bělka, ta nějaký rok 2003 nebo 2004, za mnou přišel a říkal, Jan, kdy si ty produkty můžeme objednat? A já říkám, ty produkty neexistují, to jsou jeho vize zatím. Tak o tom to je. Ty lidi v momentě, kdy začnou věřit v to, co věří ten nositel té vize, tak vás prostě následují. A to si myslím, že je ten zlom. A proto je málo skutečných lídrů, ať už v politice, v biznesu, ve sportu, který skutečně ty lidi vlastně následují. Protože oni ho následují srdcem. Když začnou věřit v to, co věří on, tak mu de facto dávají to svoje srdce tomu lídrovi. Hrozně hluboký. To, co říkáte, pokud to člověk si dokáže fakt představit, tak je to extrémně hluboký, protože i ten vztah mezi těma lidma potom funguje úplně jinak a není tam potřeba říkat takový to musíš. Ne, to nefunguje. Jako management by fear, to znamená vyhrožováním strachem nebo musíš, to nefunguje. Ono to nefunguje ani s dětma. Rodiče, který pořád říká dětem, měl bys, tak prostě to dělají špatně, jo? Protože ty děti vy je můžete navíc na nějakou cestu a koučovat je, ale nejlíp, když ty děti na to přijdou sami, protože to dítě rozumí samo sobě velice dobře. Děti vědějí, který činnosti jim energie dávají, to jsou ty silné stránky, a co jim energie bere. Ale ta škola to sploští potom. V 6 letech věku děti dosahují 98% kreativitu, v 25% 2%. Ta škola to prostě sploští totálně. Co vás nejvíc inspirovalo na práci s Billem? Tak rozhodně, já jsem díky němu poznal řadu prostě lidí, kteří jsou opravdu top ve svých oborech. A když jsem s ním cestoval, tak Bill Gates byl v podstatě braný jako státník, jako kdyby byl prezident nebo král nějaký, takhle vlastně k němu přistupovali. Takže to je byla jedna věc, ale druhá věc, protože jsem mu byl na blízku, tak jsem jako zjistil, já ho považuji za jednoho z nejschopnějších lidí na světě, jak takový člověk pracuje, jak jeho mozek prostě funguje. A každý večer po tom dni jsem si prostě udělal sám takovou mozkovou mapu, jak vlastně, co za ten den on udělal a co vlastně z toho se můžu já naučit. Mm-hmm. Takže to je úžasný. A pak samozřejmě mě vždycky potěšilo, když říkal mýmu přímu šéfovi Žánu Filipovi, který je teďka prezident Microsoftu, že se mnou rád dělá, no. Což bylo téměř po každý naší jízdě někam do nějaký země. Wow. Tak to je skvělý. Pak bych se chtěl taky zeptat na jednu věc. Co si myslíte, že by se muselo v České republice, třeba na Slovensku, stát, aby lidi si víc uvědomili, že se tady máme vlastně docela fajn a že ty možnosti tady jsou celkem velký, jak v podnikání, protože jsme svobodní. Protože vy jste, když jsme se měli, tak jste říkal, já nejčastěji jezdím metrem, a teď mi někdo říkal sockou. Vy jste si rozuměl s mojí ženou, nebo ten dotyčný, co vám to říkal, to taky sockou. Ale přitom je to nejrychlejší způsob přepravy, protože jsme rozmazlenci, že jo? Můj čas je hodně drahý a já jako nemůžu trávit 2 hodiny času prostě v autě, jo. To nejde pro mě. A
Děkujete, já můžu mít samozřejmě řidiče a nevím co, ale to je nepredictibilní. Úplně stejně je to v Londýně nebo v jakýmkoliv jiném městě, takže prostě to je racionální. To není o tom, že jako prostě bych chtěl bojovat se svým egem nebo něco takového. Já si myslím, že Česká republika je jedna z nejotevřenějších ekonomik na světě, což je super, prostě investují se lidi a tak dále. Ale mindset myšlení je myšlení české kotliny. Je tady několik důvodů k tomu. Podle mě se neustále vlastně trošičku projevuje Bílá hora, kdy došlo k vyvraždění inteligence v zásadě. Jo. To oni říkají vyvraždění pánů, ale to tak není, to byla inteligence. A vlastně hodně, když se podíváme do těch dějin, tak vždycky to jsou ty osmičky, kdy vlastně kdokoliv vyčníval, tak dostal za uši. Takže myslím si, že v Čechách neodpustí úspěch ani nejlepší kamarád. Vlastně. To je jedna, to je nějak geneticky dáno prostě tady v tom prostoru, což samozřejmě bude trvat nějakou dobu. A druhá věc je ta, Češi prostě dostatečně počet Čechů neumí zahraniční jazyky žádný. Jo. Tak prostě v momentě, kdy umí někdo anglicky, jak se rozhlídne, podívá se, co je na internetu a žije trošičku víc globálně. Když se podívám prostě na české zprávy, třeba tady se řeší problémy české kotliny a ne to, co je. Takže to jsou dvě takové příčiny podle mě. A lidi si pak samozřejmě, když nevědějí, co tady máme dobrýho, tak se toho nevážejí, protože nemají to porovnání. A to bude nějakou dobu trvat. No a určitě přísloví se dávají panenko v koutě, nesmyslný zcela, který nefungovalo ani za toho feudalismu a nemůže fungovat ani teďka, tak se na těch lidech taky podepsalo. To nejde o to, že by to někdo říkal, ale my to máme v genech, což je ještě horší prostě. Takže vidíte někdy vůbec nějakou budoucnost? To vidím, protože ta mladá generace, ty už umějí jazyky líp, hodně cestují a vidějí, o čem to je ve světě. Mám obavu ale z toho, že ty mladí, kteří něčeho dosáhnou v zahraničí, tak se sem nebudou vracet. Z toho mám obavu, jo, protože prostě ta země jako na to v tuto dobu takzvaně peče. Jo. Přitom na ministerstvu školství třeba mají, protože každý, kdo studuje v zahraničí, tak musí požádat o to, aby vlastně nemusel platit sociální nebo já nevím co, tak musí požádat ministerstvo školství o nějaký papír. Jo. Takže na ministerstvu školství je databáze dětí, které studují v zahraničí, ale to vůbec nikdo nevyužívá, protože to prostě ty věci, tady se nehládne strategicky, každý ministerstvo je, to jsou sila vlastně, má svoji prostě nějakou strategii a vypadá to tak, jak to vypadá. My se máme dobře, to nemůžu jako rozporovat, ale mohli bychom se mít daleko lépe. Já si myslím, že Česká republika má daleko navíc, než na to, co předvádí. Taky si to myslíme, proto děláme to, jasně, co děláme. To je dobře. Mě by zajímalo, co takový člověk jako vy čte? Já postupuju takhle. Máte Davida Rocka, máte rád, že? Já postupuju tak, že vlastně se dívám na věci na YouTube a pokud mě něco zaujme a zajímá mě ta věc, tak si kupuju teprve knihy a většinou vlastně s těma autorama se znám, protože tu moji knihu, která vyšla, je jedna nejprojevanější knih vlastně v Evropě, tady v těch biznisových. The Positive Leader taky třeba potvořil Deepak Chopra, Tim Galloway. Vlastně to jsou sami o sobě špičkoví autoři světoví, kteří píšou bestsellery. Jo. Takže moje první silná stránka je Maximizer, jsou lidi, kteří se učí od nejlepších. Já si myslím, že prostě všechno ostatní je ztráta času. Jako. A dneska tohle může dělat kdokoliv, se dívat na ten YouTube zdarma, ale musí na to umět ten jazyk. Prostě, jo. To také, a ono to něco jako stojí, to stojí nějaký úsilí. Já si pamatuju, když jsem se učil anglicky, no tak ostatní chodili do hospody a já jsem prostě ve vlaku, v autobuse, všude se učil slovíčka, každý den 20 slovíček. Takže ona ta mentální odolnost se rodí už během toho života v podstatě. Jo. A takovýmhle způsobem vlastně, protože jenom číst, pokud to nezačnete využívat, tak nemá tak moc velký smysl. Jo. Prostě je dobrý, ale ono jednu chvíli zjistíte, že se to všechno opakuje. Jo. A pak je důležitý číst opravdu jenom ty dobré věci. Oni pořád vycházejí dobré věci. Tak co třeba? Ale tak jako rozhodně věci, které píše Deepak Chopra, třeba 7 duchovních zákonů, nebo Soul of Leadership, já jsem hodně studoval buddhismus, 7 návyků vůčích osobností, Stephen Covey prostě, Clay Christensen, který nás učil, to je autor o disruptivních technologiích a tak napsal krásnou knihu, i vyšla česky, jak změříte svůj život, taková hodně prostě duchovní. Šimpanzí, paradox šimpanze, The Chimp Paradox, Steven Peters, jak funguje vlastně lidský mozek. Jo, já jsem to dal párkrát už na Facebook, jako asi 15 knih, který mě opravdu hodně ovlivnil. A my to tam najdeme a spíš vybírám jako autory, protože většinou, když ten autor je dobrý,
taky dobře píše. Teďka jsem hodně studoval, protože dělám se sportovcema mentální odolnost, abych si získal nějaký prostě aparát okolo toho. Tak to je doktor Rob Bell, jeden z nejlepších v Americe zase prostě. A tak, no, já si vždycky najdu prostě YouTube, to je jako moje celoživotní vzdělávání. Prostě. Za to jsem hrozně rád, že jste to řekl, protože vlastně každý z těch lidí, který ho podporujeme, tak vedeme k tomu, aby měli YouTube kanál a mohlo to inspirovat skrze to médium další lidi, že můžou. Takže YouTube skvělý. Láska. Láska, no, tak vlastně láska je v podstatě nejsilnější emoční pouto, jo, protože my máme motivaci v životě, což jsou věci, peníze, medaile a tak dále, ale ta motivace není schopná udělat to emoční pouto, protože motivace zpravidla odpovídá na otázky, co budu dělat, jak to budu dělat, za kolik to budu dělat. Kdežto ta inspirace, a to je ta láska, nejvyšší formou inspirace je vlastně ta láska, ať už je to láska třeba k podnikání, k něčemu, anebo k někomu, tak vlastně ta odpovídá základní otázku, proč dělám to, co dělám, a ta nás spojuje do amygduly, což je emoční část mozku. Proto taky vlastně řada lidí, když se zeptáte jako vaší manželky, proč jsi mě vzala, tak ona začne rychle strašně hledat nějaký logický důvody. Protože ono to vlastně, ta emoční část mozku to nedokáže popsat. A to je přesně ono, protože tam je jako silný emoční pouto. Jo. Když se zeptáte uživatele Apple, který furt to čistí a má k tomu emoční pouto k té technologie, proč to má, tak začne hledat racionální důvody, jaký to má rysy a tak dále. O tom to není vůbec, ty ostatní výrobky mají taky ty rysy. To je o tom emočním poutu, jo, protože prostě to je daný přesně tak. Miluju Apple, protože já chci být, jako to říkal Steve Jobs, prostě čeřit ty vody, jo, jako to se mi prostě líbí. Samozřejmě, ale je to menší počet lidí, než třeba používá PCčko, ale zase, když jsem Appleista, tak mám všechno od nich. Jako, jo. To je vlastně, že jo, ta vertikalizace, jiná věc, než kterou dělal Microsoft, že vlastně ten software běhá na všech možných platformách, podstatně výrobců PCček nebo telefonu. Pak jsou sloví, střední třída. Aha. No, střední třída podle mě mizí, jo, dneska, protože když se podíváme třeba, co se děje ve Spojených státech, tak vlastně tam se bohatý bohatnou rychlejc a ty chudý chudnou a střední vrstva začíná se propadávat nějaký nižší střední vrstvy, protože taková ta klasická vlastně střední vrstva si musí uvědomit to, že my žijeme dneska v prostředí, které je ovlivňováno exponenciálně. Všechno se mění exponenciálně díky Moorovu zákonu. Moore byl zakladatelem Intelu a řekl, že každých 18 až 24 měsíců budeme mít mikroprocesor o 100% rychlejší. To znamená, máme dvakrát tolik informací, dvakrát tolik stresu, všechno jede exponenciálou. A vlastně ta změna, která je okolo nás, tak střední vrstva si podle mě musí uvědomit, že se budou muset vzdělávat celý život, že budou muset být připraveni na změnu. Protože střední vrstva byla o tom, mám nějaký job, který budu mít celý život, budu dostávat slušný plat prostě, pak budu mít slušný důchod a tak dále. Tyto systémy se bortí dneska, protože jsou demografické problémy, vlastně stárnoucí populace a s vysokou pravděpodobností, já samozřejmě jsem politik, tak a to je trojčlenka, ty lidi budou muset pracovat, pokud se nezmění třeba produktivita práce a další věci, do 80 let ta další generace, jo? Protože jinak nebudou mít ty ostatní na důchody. Tak to zatím jako funguje, nikdo o tom nechce na veřejnosti mluvit. Takže jde o to, pokud se má udržet nějaká střední vrstva, tak ty lidi, kteří si myslí, že tam mají patřit, tak vlastně by měli být daleko flexibilnější a otevřený myšlení a snažit se ale spíš o to taky dostat jakoby nahoru, jo? Prostě začít podnikat a tak dále, což opět, já si myslím, že Češi neriskují dostatečně. Bojí se. No, Bojíme se. No to ne, já bych jako neřekl, ale já si myslím, že prostě Češi mají navíc, než prostě předvádě, jo. A Češi se podcenili. Já si nemyslím, já jsem vynikl v globální ekonomice prostě a to, co dělám teďka, tak si myslím, že jsem v tom zase jeden z nejlepších na světě. Ale nemyslím si, že jsem byl výjimečný, mám vysoký IQ, všechno, ale takových lidí je spousta, jo. Jde o to, mít tu mentální odolnost, protože hodně Čechů při prvním ne to vzdá, jo. Pro mě je první ne pozvánka do negociace, jako vlastně. Co byste chtěl vzkázat lidem, kteří se na tohle video budou teď dívat a budou ve vás hledat nějaký inspirace a zase to bude umocňovat odvahu k tomu, aby dělali to, co v životě baví? V podstatě chtěl bych vzkázat tohle, jo. Jestli v životě něco dosáhnete nebo ne, máte v hlavě, jo. Protože
90% je to o hlavě, 10% o tom, co děláte. A já dneska dělám s olympijskýma vítězema, se špičkovýma manažerama, mám 3 zpěvačky prostě na Slovensku, moderátorku Adélu Banášovou, prostě všechny možný lidi, modelky a misky dokonce. A je to skutečně 90% o vaší hlavě. Každý z nás je generální ředitel svého myšlení. Proto jsem založil pořád na rádiu Z myšlení první ligy a děláme nějaký semináře. A já říkám tohle. Když si budete myslet, že patříte do první ligy, tak ji budete v životě hrát, občas možná spadnete do druhý, ale vrátí vás to do té první ligy, to vaše myšlení. Když si myslíte, že patříte do divize, skončíte v okresním přeboru. A teďka, co tímhle vlastně chci říct? Jo. Tím chci říct to, že jde o to, jaký vlastně filtr vy si vyberete. My vnímáme, náš mozek je schopen vnímat jenom 40 bitů informací za sekundu. A okolo nás je v každou chvíli 11 milionů bitů informací za sekundu. Takže ten filtr je váš. Šampioni, Jágr, prostě David Svoboda, s kterým dělám, se taky bojí, taky mají negativní emoce, ale nenaskakují na ně. Oni je využijou ve svůj prospěch. Abych to přiblížil. Já když jsem začal hrát tenis, když mě bylo 12 let, tak jsem přišel do toho tenisového klubu a předseda klubu mě řekl: "Ty jsi lustý jak prase, měl bys hrát, měl bys dělat sumo." A já jsem měl dvě možnosti: rozbrečet se i za mámou, ta by mě určitě politovala. A nebo se zakousnout, přestat se přežírat a od té doby prostě běhám 10 kiláků každý den a prostě začal jsem tvrdě makat. V té době, když jsem do toho klubu přišel, tak byl jeho syn číslo 1 v tom klubu, za rok už to byl někdo jiný, mluví teďka na kameru prostě ten člověk, co se stalo. Jo? Takže jde o to, v životě nepřijmou ne jako poslední odpověď. Jo? Bill Gates vždycky říkal, každý ne je začátkem ano. Jo? Záleží na tom, jakou si vybudujete prostě mentální odolnost, jo? Protože a myšlení první ligy není o tom, kde jste vyrostli, já jsem vyrůstal na vesnici. Myšlení první ligy není o tom, co jste studovali, já jsem ale nedodělal ČVUT, dělal jsem děkanát, hodně mých podřízených měli Harvardy, Stanfordy, Cambridge, univerzity, kde dneska přednáším. A není o tom, kde jste začali, já jsem začínal jako vrátnej na bloku číslo 3 na Strahově, za 8 let jsem radil Billu Gatesovi, kam investovat peníze Microsoftí. A když jsem poprvé potkal Billa Gatese, on měl 100 miliard a já novou manželskou půjčku ve spořitelně v Nuslích. Jo. Ale jde o to. Prostě, jsem rád, že jsem vás potkal. To myšlení první ligy je o tom, že prostě vy jako první šampionáty, olympijské hry, fiskální roky podnikání se nejdřív vyhrává v hlavě a pak prostě na tom hřišti nebo v tom, na tom trhu a tak dále. Jo. Pokud jste prostě na to mentálně připravený a každá jako těžká chvíle vás zotaví. Katka Neumannová, David prostě Svoboda, Marian Jelínek, který trénoval Jardu Jágra, říká všichni to stejný. Jo. Prostě my se nejvíc učíme tehdy, když ty chvíle jsou fakt super těžký. Jo. Protože existuje něco, čemu se říká flow a to funguje v podnikání. Když si budete sem dávat zátěž, jak je to moc pro vás těžký a jsem váš talent. Tady jsou chvíle flow, kdy vlastně úplně propadnete se té činnosti. Jo. A jako máte, je to těžký pro vás, ale maximálně využíváte svůj talent. A v tom flow, my jsme schopní, protože jsme v takzvaný alfě, v ten mozek, tak jsme schopní sahat do podvědomí, kde vlastně jsou nahraný všechny Jágrovy kličky, všechny tréninky, všechno. A proto on to z něj prostě tahá. A i když Jágr není nejvyšší na hřišti, tak je ale nejlepší, protože prostě když se to všechno složí, tak to tak funguje. Proč Federer odvrátí tolik matchballů? Protože on hraje i v tom matchballu, hraje v tom flow, kdy vlastně to je bezmyšlenkovitý stav, kdy ty negativní emoce na vás nemůžou vůbec, jo, jako. A čím víc jsou lidi ve flow, tak tím líp poskytují dobrý výkony. Protože Federer, když hrajou proti němu matchball, tak prostě on si šáhne do toho podvědomí, tam zjistí 10 000 matchballů jsem odvrátil, nic se neděje a vrátí se zpátky. Pokud to tam někdo nemá, tak samozřejmě zjančí a prohraje to. Prostě. A takhle to funguje. Takže jenom, co je důležitý? Jo? Důležitý je sebepoznání. Čím víc budete rozumět sami sobě, tím víc můžete rozumět ostatním, ať už je to vaše konkurence, vaše lidi, prostě zákazníci a tak dále. Jo. Bohužel sebepoznání se neučí ani na nejlepší školách na světě, to je na těch lidech, ale čím víc rozumíte sami sobě, co jsou vaše silné stránky, talenty, kdy se dostáváte do toho flow, co jsou vaše osobní hodnoty, tak tím víc na sobě můžete vlastně jakoby makat. Jo. A pak je důležitý mít tu rovnováhu, ty motivace, medaile, prostě prachy a tak dále, je důležitý. Ale musíte milovat tu činnost. Já jsem nedávno křtil knížku Zdenkovi Polreichovi. Já jsem říkal, Polreich je prostě, Zdenek je příkladem člověka, který si zamiloval práci, kterou dělá a řekl o tom ostatním lidem. Vydělává prachy, je to hezký, ale miluje to, co dělá. Prostě. A o tom to je. Jo, jako. Svět je prostě plný kopií, protože nám všichni nám říkají okolo, že se máme chovat jako kopie. Ale jenom originály hrajou v té první lize. To je to poselství. Wow. Dobře. Tak jo. Dobře, děkuju. No.
zdroje. Takže takhle.